aktuální témata i historické sondy prostřednictvím přehledných infografik nebo detailních map. Zkrátka v podobě, ve které se s nimi veřejnost příliš často nesetkává. Přesně to nabízí Česko v datech, unikátní projekt na poli datové žurnalistiky. Na počátku stálo přání společností SAS, Deloitte a Unicorn zviditelnit vlastní brand a produkty skrze krásu tzv. Velkých dat. V agentuře Darkside tak vzniklo Česko v datech, které vytváří obsah přitažlivý jak pro širokou veřejnost, tak pro média. Výběr atraktivních témat probíhá na pravidelné redakční radě, které se účastní nejvyšší vedení partnerských společností spolu s datovými analytiky agentury. A výsledky? Za pouhé 4 měsíce jsme zaznamenali na 100 mediálních výstupů a pozbírali tisíce fanoušků na Facebooku. Na webové stránky projektu chodí téměř 5000 lidí měsíčně. Zkrátka to funguje. A média začala naše informace masivně přebírat. Mladá fronta dnes, Hospodářské noviny, E15, Metro, Deník, Týden, Český rozhlas, Nova, Blesk, Prager Zeitung, Frekvence 1, Maxim, ČTK. Tam všude se už výstupy objevily. Česko v datech vystřelilo mezi respektované kanály datové žurnalistiky a jména partnerů se podařilo spojit s hlavní myšlenkou projektu, totiž, že data mohou být nejen užitečná, ale i přehledná a krásná.